Vítejte v Čeladné, srdci moravskoslezských Beskyd. Zde v extravilánu obce si vám dovolujeme nabídnout ke koupi velký dům se zahradou. V Čeladné najdete veškerou občanskou vybavenost na vysoké úrovni, spoustu kvalitních služeb, vyhledávané Beskydské rehabilitační centrum nebo špičkový 36-jamkový golfový areál a další turistické zajímavosti. Z oken domu je krásný výhled přímo na Lysou horu i další okolní vrcholy. Do Ostravy se dostanete autem za necelou půl hodinku. Do Frýdlantu, Frýdku Místku nebo Frenštátu je to pár minut jízdy autem nebo autobusem. A vlaková zastávka na trati Ostrava-Valašské Meziříčí je od domu vzdálena jen 5 minut chůze. Více informací se dozvíte v inzerci. Nebo zavolejte majitelce realitní kanceláře Dům Realit Viktorie, paní Nadi Hlouškové-Srněnské.